Dobrý den, dámy a pánové, teďko uvidíte debilní keci o Silvestru. Já se nikdy neoženu. Jo, dělej, pojď. Já nemám to trik. Ne, jsem pojď, dělej. Dělej, pojď sem. No, dělej si na řadě. Jo? No, když musíš, tak rychle. Je to super. Dělej. Lidičky, vy spíte při Silvestru o půlnoci, ale to jste pěkný tuk-tuk. Já nikdy při Silvestru nespala, jenom jsem si lehla. Prosím vás, vy se bojíte doma pouštět to praskací kuličky, se nebojte, prostě je vemte a hoďte si je, ne? To bolí, ty A teď je Amra. Co se to? Proč se to neválí? Proč nevezmete normálně zapalovač? Zapálíte a to bude lítat. Jo. Vidíte to? Dělej, kde teď? Konec? Jo, Julinka. Si kde se spáváš uši? Já si nezacpávám nikdy uši. Dělej, on to vezíla chytla, dělej. Tohle je konec debilních keců o Silvestru. Ahoj. Hele. Ahoj. Tyto debilní keci o Silvestru natáčela já, Godzilla alias Lucie, Pirát alias Ondra, Bublina alias Julča a natáčela Kůň alias Verča.